Partnery Špetky Slovácka jsou Přímo uprostřed města Kunovice v nově zrekonstruovaném historickém areálu Panský dvůr najdete stejnojmenou restauraci. Od 29. března do 3. dubna tady můžete ochutnat velikonoční speciality a kdyby mezi nimi náhodou nebyla nadívanina, jednoduše si ji připravte doma. Ve Špetce Slovácka vám ukážeme, jak na to. Nadívanina, tož na to se nedá nic vymyslet. Dneska budeme opět vařit s panem Píštkem. Dobrý den. Dobrý den. My už máme na Velikonoce napečené, ale mohli bychom si přece jenom něco uvařit, ještě takové typické velikonoční jídlo, co jste si připravil. Tak připravili jsme si nadívaninu. Mm-hmm. To znamená, že budeme krájet rohlíky. 3 dny staré rohlíky. A vy budete zatím dělat co? Zatím opeču slaninku na sádla. Mm-hmm. Ještě mi řekněte, na jak velké kousky to mám krájet? Spíš na takové menší. Menší, aby to sladilo tady s tím masem. Ano. Nadívanina, je to typicky velikonoční jídlo? No tak rozhodně mezi velikonoční jídla to patří, ale jídávala se celoročně, ale dá se říct, že jak vidíte, je tam slanina, uzené maso, takže vlastně jaro, končily zásoby, které jsme si vyudili přes zimu po zabíjačce. Poslední maso. Takže poslední takové ty uzené věci. Než začalo být horko, bylo zapotřebí taky sníst. Mm-hmm. Tak. Vidím tady čerstvé bylinky. Tak máme petrželku a máme čerstvé kopřivy. Mm-hmm. Takže tím je to asi dané na tahle to jarní záležitost. Mm-hmm. Tak kolik rohlíků mám krájet? Mělo by být zhruba 10 rohlíků na krájení. Pojďme na to. Uzené krásně voní rohlíky, 10 rohlíků máme nakrájených, co teď dál? Vajíčka, 6 vajíček u vás poprosím, abyste rozbila. Mm-hmm. Nejlépe domácí předpokládám. No když je tam možnost, tak samozřejmě domácí vajíčko je lepší než kupované. Tak, 6 vajíček. Petličku. Touhle můžu? Ano. Ještě? Už by mohlo stačit. Můžeme, dáme mléko. Mhm. Kolik ho máme? Je to zhruba něco přes 0,5 litru, což by bylo dostatečné množství. Plnotučné? Samozřejmě. Tak, osolíme. Špetku nového koření, mletého. Petrželku. S tou nemusíme šetřit, že? Ať je to hezky zelené. Ono to krásně vypadá v tom. Ještě tu máme ty kopřivy. Dobré krájet. Tak já to zkusím. Pravda, trošku prlí, ale aspoň nebudu mít revma. Tak. Najemnější kousky. Uh-huh. Zkusíme najemno. Sice ono to ztratí tou teplnou úpravu, tu prlivost. Prlí teda dost, tak. Ale je raději jemnější kousky. V té chuti už to pak nebude? Ta ostrost se trošku tou teplnou úpravou ztratí. Mm-hmm. Bylo by to fajn, protože není to až taková sranda. Ale prý je to zdravé, říkali naše babičky. Tak snad věděli, co říkají. Můžu i s těma stonkama? Raději ne. Bez stonku. Bez stonku. Vždycky se ty stonky dávají bokem. Mm-hmm. Jsou takové, můžou být dřevnaté, mm-hmm.
A pak takže je to tvrdé. Jenom lístečky. Ano, to bude lepší. Na jaře byl s nadívaninou vždycky problém. Kde jakou mezu jsme museli kvůli kopřivám prozgůňat. Ale když kopřivy dělají v nadívanině tu pravou chuť. Ale aby se nejedli jenom zeliny, musí být dost aj uzeného masa a vajec. Tak, všechno. Bude stačit. Bude stačit, dobře, takže... Můžete klidně i tam, budeme přímo to stejně se míchat. Stejně to bude všechno dohromady. Ano, zamíchat. Tak. Tak už to. Takže. Do rohlíku. Masíčko. Zalijeme? Ano. Tak to rozlejte po celém. Aby se to... Nasákne to? Ano, určitě. Musíme to dobře ještě i promíchat, aby to bylo dostatečně napité. Ještě, že nesu rohlík. Já se můžu napít i bez míchání. Jak se dívám, možná bychom měli ještě přidat toho mléka, aby to opravdu... Ono to potom je moc suché, když takže se ty housky nenamočí už všechny. Aby všechny rohlíky byly napité mléčkem. Ano, ano. Tak, chvíličku to necháme ještě, aby to vypilo. Už to máme všechno pěkně promíchané, všechno na tekutina je vstřebaná v těch rohlíkoch, tak já vás poprosím o ten pekáček. Budeme ho ještě vymazávat? Ne, tam je ta slaninka, sádlo, ono si to. Když ho dáte ke mně takhle, tak já to trošičku pomožte. Uhladíme. A hlavně rozprostřít, aby to bylo stejnoměrné, aby se to na jedné straně třeba víc nevysušovalo. Když to bude stejná vrstva, tak... Tady máme ještě kousek kopřivy. Ty taky vidíte všechno. Tak. Tak. To by mohlo stačit. No a můžeme dát péct do předehřáté trouby. Na nějakých 180 stupňů, 15 až 25 minut, záleží podle toho množství, jak je to vysoké. Jak poznáme, že je to upečené? Ono to krásně trošku nabíde a bude to trošičku vypečené na vrchu. Bude tam krustička. Dá se říct, že ano. Tak na to se těším. Tak pojďme na to. Vůně nádherná. Cítím tam to maso a pečené rohlíčky, to bude výtečné. Jakým způsobem servírujeme a budeme k tomu ještě něco přidávat? Tak vzhledem to, že je to převážně rohlíkové jídlo, tak buď se dávali vařené brambory, nebo něco kyselého, okurek nebo tak, ale jí se to i samotná. Tak pojďme servírovat. Tak já to nakrájím. Krásný křupe. To je ta krostička vaše. To já mám ráda. Tak dáme něco trochu. Ozdobíme. Nádherné jarní velikonoční jídlo máme hotové. Já už se těším, až budeme ochutnávat. Pojďte si dát taky, určitě jste to uvařil výtečně. Přeji vám příjemné Velikonoce, milí diváci, a těšíme se na vás u dalšího dílu Špetky Slovácka. Na nadívaninu si připravte 10 rohlíků, půl litru mléka, 5 vajec, sůl, 100 gramů slaniny, 250 gramů nakrájeného uzeného masa nebo šunky, zelenou petrželku, kopřivy, nové koření, sádlo nebo máslo. Prvý. Je čerstvá.
Ke sledování Špetky Slovácka vás pozvali tito partneři.